Všichni očkaři, co teď koukají na Mixer Show, tak máme dobrý zprávy, protože tady máme lístky hned pro dva z vás, dvakrát dva, na velkou filmovou akci, filmovou show. Film Music Tour, tak se to jmenuje, je to naprosto fenomenální záležitost, protože se to týká filmové muziky, takových těch největších šlágrů, jako jsou filmy třeba Jurský park, Harry Potter, Star Wars, Forrest Gump, je tam třeba taky Slunce seno, nebo není to tam? To jsme říkali, a asi možná jo. Orchestr z Hoštic, že by, no je to tam krásný, mimochodem jsem tam byl, se podívat, krása. No a jak jsme říkali, začalo to už v Boleslavi. Těch 11 zastávek, ale není ještě úplně jako odehratých, takže se můžete taky zúčastnit. My pro vás budeme mít samozřejmě ukázku toho, jak to vypadá, takže se podívejte, stojí to za to. Ale Milan Paroutka a ještě tam je samozřejmě Anička Slováčková. Ano, takže takhle to vypadá. Úžasný, ne? Rozhodně by stálo za to, abyste vyrazili. Navíc těch lidí je tam opravdu hodně, ten orchestr čítá asi kolik? 30 hlav. 30 hlav, plus bychom chtěli pozdravit taky Vrátnýho, bez toho by to nešlo, je to pecka. A jak už jsme říkali, Anička Slováčková a Milan Peroutka vám zaspívají. Tak a kdo chce teda lístky na tuhle velkou filmovou show s těma dvěma známýma zpěvákama, tak pozor, ptáme se, kde proběhne poslední zastávka Film Music Tour. Jo, kde to bude? Hledejte nápovědu. Na webu a to je logicky filmmusictour.cz, takže tam se podívejte a pak nám to pište, kdo nám odpoví úplně nejrychlejš rychlostí světla, tak vyhraje vstupenky. A píšete přes Očko TV, tam je soutěžní formulář. My dáme teďka nějakou muziku pro vás a pak jsme zpátky a pokračujeme dál v Mixer Show.